bych zahájila závěrečnou část našeho projektu Město, ve kterém žijí. V první části jste zkoumali Ďáblice a navrhovali jste podobu budoucího možného náměstí, které by tady v Ďáblicích mohlo vzniknout. A ve druhé části měla každá skupina jednu památku, kterou měla za úkol důkladně prozkoumat, prostudovat a seznámit s ní ostatní. Nástěnky jste si už určitě přečetli. Víte, co tam ty ostatní třídy o těch památkách psali a prohlédli jste si to. Takže můžeme začít s vašimi vystoupeními. Vy už jste tady jednou ráno vystupovali, tak už trošku asi víte, co a jak. Doufám, že jsme doladili i všechny technické nedostatky. A ještě než začneme, tak bych chtěla poděkovat vám všem a vašim učitelům za tu práci, kterou jste si s projektem dali a doufám, že to pro vás bylo nejenom poučení, ale taky radost a zábava. Takže děkuji a začíná čtvrtá třída a sedmá třída a jejich Národní divadlo. Dobrý den, vítáme vás na projektu Národní divadlo. Abychom se představili, toto je Jana Bezruková ze čtvrté. A tohle je Jana Smažíková ze sedmé třídy. O našem projektu Národní divadlo. V rámci projektu jsme navštívili Národní divadlo. Někteří naše spolupracovníci se rádi naučili a prohlédali nová místa a věci. Jiní byli rádi, že se neučíme. Na našem projektu jsme pracovali 2 měsíce, abychom ho dnes ukázali celý ve své krásy. Přejeme všem hercům, aby to nepokazali a vám krásnou podívanou. Divadlo Bouda, a ne? Jak to všechno začalo? Co to je? Že by ptačí budka nebo kadí budka? Ne, to je přece počáteční divadlo Bouda. O Boudě toho moc nevíme. Možná vypadalo takto, možná takto, možná ne. Po divadle Bouda si Češi postavili kamenné divadlo. Jděte sebou, který jsem. Který tady. Kam to bude hodit? Dělejte sem a dělej. Tak a Národní divadlo máme postaveno. Ale to jim dlouho nevyšlo. Rok 1881 vyhořel. Národní divadlo hoří! Hapa zrácu! Co si počneme? Hasiči, kde jste kdo? Plameny zničily celé divadlo, ale protože Češi jsou kulturně založení, pořádali sbírku. Jestli jsme si Národní divadlo už jedno postavili sami. Dokážeme nyní svými činy, že ho znovu pozvedem v trose. A nové Národní divadlo bylo na svíkem. A teď jsme si pro vás připravili pár knížů o představení, které se odehrály v Národním divadle. A máme tu první. Tato opera se odehrála jako první
na počest nového Národního divadla. Víte, jak se jmenuje a kdo ji napsal? Jmenuje se Libuše a složil jí Bedřich Smetana. A máme tu druhou. Opera je o jezerní víle, která kvůli nešťastné lásce zemře. Dcero, jsi nějaká bledá. Jseš nějaká bledá. Odeď by nebyla. Zamilovala se do lidské duše. Ne, už je to. Jo, mají pravdu. A domočal. Měsíc je nebylo bokem, světlo tvé daleko vidí, po světě bloudí široké, díváš se v příběhy lidí. Měsíčku, postoj chvíli, pověs mi, kde je můj milý. Víte, jak se tato opera jmenuje a kdo ji napsal? Ano, a kdo ji napsal? A teď tu máme balet. Balet je o vodním opeřenci. Opeřenec je ve skutečnosti dívka. Děkujeme za vaši odpověď a doufáme, že se tu opět někdy sejdeme zase v tak hojném počtu.